Ahoj, ahoj, ahoj. A já vás všechny zdravím. A pojedeme tuhle tu et. Evilku, pojedu jí za 9 kil, mám tady zůstatek z minulý hry. Uvidíme, co tohle to předvede. Když jí vydali tuhle tu bednu, tak sázela docela pecky. Dávali ty bonusy fakt kotle. Uvidíme, jestli se nám podaří něco lapit za 9 kil. Pojď. Věta. Za 9 kill bonusák. Týkej. Tak to jsem na to zvědavej teda. Vůbec nevím, jak je to úplně věný. Ďábelský věný. Tam byl 14 dokonce. A druhý bonus. Beru střed. Pojď. Jde otevřít, jo. Jedna násobek, to mě poser. To jsem to poser. Tak to bude teda, no tak teda. Ještě tady máme další bonus. Extrémní. Tak jo, bonusky za 8600, bohužel. Těla, to jsem těžce nasený. Pěkně to tam. Aspoň tak. Zkusím jít za 700 pádil. Nejde. Tak necháme za 7 kill. Těžko říct, že by znova přišli znova bonusy. Dávaj zpátky. Tyhle, ten bonus neměl snad ani 10x. Ne. 9x. Pěkný. Za sedmičku, za sedmičku. Thank you.
Já čekal, že to bude víc. Nevadí. Máme dalších pedaldeů. Na celých. Ale jo, dáme to, zalejte. Jsme v plusu sedmičku. Což je 7 otoček. Ty vole, to neplatí, ne, hej. Ještě tě mám 4. Poslední točka a nic, já to snížím teďka na to 5 o polovinu míň. Víc toček, tak to pěkný. To jsem nebyl, že jsem to snížil. Vůbec se mi to nelíbí. Pojď něco většího. Kde to já? Ta nám dává kapky. Já to dám za tágu.
to nedalo na tolik otoček, že to ani není snad možný. Tak to jsem si pomohl. Pojď něco. No to přijde, ale otázkou ty. A kolik? Jako na těch 30 už jsem to chtěl zabalit. Tak uvidíme, jestli to je zejbe. Zbývaly dvě poslední otočky. Říkám, na 30 končím. Jo, a ten bonus mám furt v hlavě, úplně mě to štve, jako totálně mě to seje. Ten poslední, jak jsem chytil tu nulu, ty vole. Poslední točky. A nic, každopádně to bude dneska všechno, určitě můžete zanechat palec na videjko, odběr, kluk, si čtejí nový a mějte se, čau.